y'all see me flying, never drop down. Drop down, smoking high, am I am not round. I'm not round, no denying what I got now. I got now, keep an eye out, keep it locked down. Locked down, see me flying, never drop down. Nestřílej po mě, děkuji. Tak, já bych to viděl tak, že tady dáme takovýhle rotačák. Ne! Můj rotačák! On spadl do vody! Pík! Pík! To si děláte srandu, to je brutální streak jako prase, mě zabije mina. Ne, I'm so sorry. Good. Guys, it was a nice game. How many? How long? It was a really good game, thank you for playing. Thank you for choosing Professor Z Airlines. Switching sides. Wanna do this fun again? Ještě přemýšlím, co koupím dědovi babičce mladšímu bráchovi na Vánoce? I koupím Call of Duty. A nebo koupím tričko Profesora Z. nevíte co s dárkama na Vánoce? No, no. Neváhejte a koupte merch Profesora Z. Oh yeah. Mě Cold War. Ty jsi můj, máš štěstí. Cold War je brutálně broken hra. Náboje! Ty jsi můj? Granát s bojem. Hej třído. Hej třído. To? Padá tady? Please next. Dobrý, hej třído. Hej třído, já jsem to nestihl dělat. Dostávám se zadu a southeast. Bravo, oba dva. Pěkně. Five. Pěkně, krásně. Má kilo, jasně, že má kilo. Kámo, tak to byl flik jak blázen. Dal se barva? Jo. Kámo, tak tohle byl aimbot. Tady jsou dva. Kámo, on tě musí tak nenávidět. Hostile dropping into the area. Watch the skies. To jsou takový botí, kámo. Oni vědí, že máš kolegu, oni tam naběhnou na tebe na close. To jako fakt. Okay. Tak dobrý, ale je to dobrý, mám klip, jo? Mám klip. Tam je za budkou. Na lifemarce. Okay. C'è uno dietro, alle spalle, raga, alle spalle. A ještě dva. Jo. Hiluju. Oba dva jsou nahoře. Za budkou byl a dole. Nahoře je. Down. Parka, lifemarka. Vibe. Pěkně kusy, hezký push. Co? Okay. Co já udělám? Já si koupím selfko a... Okay. Ty z 18 heliny. Jo. Ne. Myško, prosím. Myšičko, co jsem ti udělal? Vždyť jsme spolu zažili takových her.
takových headshotů, co jsme spolu dali. Vaši strategie, no co? Ty byl sniper, ne? A, tak to byla trasha bounty přímo. Tady na korbě. Jeden down. Team vibe. Team vibe. Down. Down. To oba dva down, myself. Ach jo. Tak pojďme, kluci. Down. Down, what the hell? No! Já jsem to byl úplně všechno. To si děláš srandu. Ti byl jak na silnici. Wow, nice. Oni vlezli do... Od skeva na mě střílí. Down. Down. Ne, tu je u mě. Down. To je na Magdis? Ano. U mě úplně. Tu jsou. Dávám mu spln nahoru. Tady je, vevnitř někde. V tomhle baraku. Dívaj. Nemá, kými! To byl jiný. Dobrá, no. Tam patře, jo. To na tobě. A, vykytám! Wow! Wow, dobrá! To si myslím, že byli všichni čtyři. Na UAVčku jsem viděl čtyři tečky a čtyři tečky jsem dostal! Haha! No, tak takovým tempem půjdu akorát dolů. Takže, že jsem schopen očividně tam dát nějaký nevíč, ale... Kde je další? On je dole, toho auta. A jeden je vpravo sniper ještě. Let's go.